Čau lidi, tady Zerk.cz, a vítám vás u hry Panzar a dneska bychom se podívali na další otvírání Truel a začnu na tady tý mojí ohnivce Imperial Queen, protože na ní jsme měli minule docela štěstí, jestli se to dá teda tak nějak říct. A minule nám tady, když se podíval na inventáře, tak padla podkova na 500 použití a plus tady ještě nějaká ta helma na hlavu a emoce. Jo a samozřejmě ještě tady to ten, co mám na zádech, ten mám nasazený. Tak jinak, mám teda nadropovaných 51 obyčejných klíčů a 3 ty lepší klíče. Ale jak již jsem řekl v tom minulém videu, tak ty epický truly tak jsem prodal a mám z nich tu esenci v chaosu, mám ji tady docela hodně a kdyby náhodou se stalo, opravdu čistě teoreticky náhodou, že by mi tady z té lepší truly padlo těch 10 epických klíčů, tak si ty epický truly můžu opět vycraftit. A samozřejmě, kdo by nevěděl, proč jsem je prodával, tak abych měl v inventáři víc místa, protože můžu mít jenom 40 truhel maximálně. OK, tak začali bychom asi teda těma horšíma truhlama a začneme teda od začátku. Uvidíme, co teda budeme mít první a první máme. Goldy, takže nic moc. Pokračujeme dál. A já to asi... Amulet, dobře. A já to asi možná zrychlím, aby to netrvalo zase hodinu. Super, 500 použití na podkovu. Hnedka z třetí truhly, tak to jsem vážně nečekal tady to. A opravdu mě překvapila. Tady moje ohnívka. Ha, bude na ní asi mám opravdu štěstí, bude minule na Zerkovi mi fakt nic nepadlo z těch truhel. A tady už z třetí truhly mi padlo 500 podkov. Paráda, tak pokračujeme dál a doufám, že budeme mít i nadále takovýhle štěstí. A chtěl jsem říct, že to asi zrychlím, aby jste tady zbytečně tak dlouho nečekali. A možná to udělám, nebo to jenom trochu zrychlím, no uvidím ještě. Takže jo. Tak jo, tak obyčejný truhly by byly po otevírání a kromě těch 500 podkov, tak mi ještě padl jeden ten lepší klíč k té lepší truhle a teď se jdeme podívat teda na ty lepší truhly. A v první té lepší truhle máme, pozor, první věc, co mám konečně na tady pojem na opasek, to si pak ukážeme, pokračujeme dál. V další truhle máme emoci a ještě dá se to. Super, máme žábu nějakou, jsme získali a máme poslední klíč a v poslední máme obrázek na banner. Takže jo, podíváme se, získali jsme tady obrázek na banner, můžeme si tady dát takhle pavoučka. Jo, to se tam docela i hodí tady k tomuto temu. A jinak jsme teda získali nějakou tu žábu a můžeme si tady dát takhle na opasek a ještě tady lahvičku, tu si dáme taky. Super, tak máme aspoň dvě dekorace navíc. Máme je když tak tady v tom opasku. A jinak tady jednu emoci, tak já si dám tady netka na lištu. Paráda. No, musím říct, že docela to šlo. I když... A jo, šlo to dobře. Tak jo, a teď si přesuneme teda na mého Zerka. Kde samozřejmě mě mám nadropovaných dalších několik truel. Už nevím ani kolik, doufám, že maximálně. Teď se mi to trochu laglo. Jo, mám tady 40 truel. Ze 40. A jinak mám tady 68 těch obyčejných klíčů a dva ty lepší klíče. Tak jdem na to, já to zase trochu zrychlím, aby jsme tady nebyli až do zítřka. Three.
OK, tak obyčejný truhly byly potvírány a padly nám tady dvakrát těch 500 podkov, takže mám už něco přes 1000 kliknutí na podkovu. A mám tady ještě poslední dva ty lepší klíče a uvidíme, co nám padne. Jinak já bych si možná mohl vybrat nějakou lepší truhlu, jestli to má nějaký vliv vůbec. A to nevím. Ale třeba, jo, třeba tady tu. Ukaž. A máme tady helmu, nebo helmu ne, ale tu čepici na hlavu. A vybereme si třeba, třeba nějakou, třeba kdo by nám plá emoce, takových ještě neměl. Ale koukám, že už mám snad, no nemám všechny emoce, ale dobře, nebudu to prodlužovat, třeba tady tu, nebo ne, tady tu, ha. Tak jo, tady tu si otevřeme a máme v ní samozřejmě emoci. Jo, a koukám, že tu ještě nemám, takže paráda. Asi mi zrovna hodí. Si tady nechat dám. A jinak tady máme tady tu čepici na hlavu, ale ne, mně se prostě líbí ta defaultní, nebo tady ta epická čepice na berka. A jo, to by bylo pro tady to otvírání asi všechno. A já se s váma pro teď loučím, mějte se fajn a u nějakého dalšího videa zase čau čau.